Zničila jsi moji vrchní obranu. Tím hůř pro tebe. Osudem bestie je plazit se dole na zemi. Měl jsem pocit, že vy mizerové jste to zjistili dřív. Ale asi jsem se mýlil. Ne? Ne? Co tě sem vůbec přivádí, Delta? Delta byla lovit. Co jsi byla lovit? Johna Smitha. Šéf je John Smith? Ano, to jsem. Delta nesmí lovit Johna Smitha. Půjdu to nahlásit slečně Alfie. Počkej, potřeba bys mě pozorně poslouchala. Jsem právě uprostřed velmi tajné mise. Velmi tajná mise? Ano, velmi tajné mise, co musí být dokonána pouze pod dohledem nejlepšího tajného agenta. To je hrozně hustý. Delta může jít taky. Ne, to je práce pouze pro mě. A pokud prozradíš Alfie Johna Smitha, moje velmi tajná mise bude překažena. To přeci nechceš, ne? Proč? Protože už by to pak nebylo tajný. Takže to nikomu neříkej. Ale Delta dostala úkol od slečny Alfy. To je v pořádku, dám ti jiný úkol. Pamatuješ si pravidla stínové zahrady, ne? Ne, nepamatuji. Jakýkoliv úkol ode mě je primární nade všemi ostatními, i nad úkolem od Alfy. A slečna Alfa se na mě nenaštve? Ona se nenaštve. Vážně se nenaštve? Vážně se nenaštve, neboj se. A navíc s tím zachráníme svět. Zachráníme svět? Ano, zachráníme svět, takže promiň. Ale jestli splníš svůj úkol, tak ti dám nějakou odměnu. Odměnu? Šéf mi dá cokoliv budu chtít? Ne cokoliv, bude to něco, čeho jsem schopen, a něco, co nezabere tolik času, a něco, co mě nebude stát tolik peněz. Pak uvidíme, co zmůžu. Šéf udělá cokoliv budu chtít! Pokud to budu schopen. Bude poslouchat vše, co řeknu! Pokud to budu schopen. Dostanu úkol! A tvým úkolem je, vydrž na tím myslet, a rovně odtud se dostaneš na místo zvané Bezzákonné město. Je tam černá věž, uvnitř které je velký zlý chlap zvaný Juggernaut. Jdi ulovit jeho. Bezzákonný černý Jaga. Přesně, černý Jaga. A já ho ulovím. Ulovíš ho. A šéf udělá cokoliv řeknu. Pokud toho budu schopen. Uděláš cokoliv budu chtít. Pokud toho budu schopen. Beru, dolovit! Přijde mi na tom něco divného. Ale tak zachrání to svět, že?